Je, já dala shift. Makoušek spadl z velké výšky. Čusí se šuperíka, dneska šuperíko se z dalšího City Livingu z Maky. Čusí. A dneska budeme prostě pokračovat zase dál, protože jsme vám slibovali, že dneska bychom měli jít konečně na nějaký to letiště a lítat. Jednoduše, budeme lítat se vším možným, ale abych se přiznal, ojdej jsou tři letiště. My budeme lítat dneska na třech letištích, všechny tři letiště bychom chtěli teda vyzkoušet. A začneme asi tím nejhorším letištěm, jo? Což je takový trošičku jako hliněný, jo? Jak jako nejhorší? No nejhorší, uvidíš sama. Jakože všechno tam bude takový vesnický, pororozpadlý, no chápem se. No a co? Prostě uvidíš sama, že bude to v takovém tom nejhorším stavu, jakoby, no. Okay. To, nebude to prostě přímo takový to klasický normální letiště, uvidíme prostě, jak to dopadne. Takže tak lidi, pokud se vám videjko bude líbit, určitě like, jak to znáte. Koukám, že jedu zatím teda správně, což je dobře, já jsem za to velmi rád. Víme, jak to dopadlo minule, že jo? A pojedeme teďko tady teda doprava, tam vlastně, když bychom... Tady jsme vlastně už byli. No, tam právě jakoby je letiště, vojenský, myslím, že teďko tady je. Tak ne, my začneme teda vojenským letištěm, ne tam tím hnusným, protože já teďko to hnusný nevím, kde teda mám teďko se nachází, to budu muset zase najít. Tady jsme snad brali ty padouchy, myslím, že ne? A nevím. Ne, to bylo letiště ve městě. Je, to bylo zase něco jiného. Tak, tady zastavíme, vlezem dovnitř. A můžeš si všimnout, to je prostě takový to klasický vojenský letiště, jak tady máš prostě ty věže vojenský a takhle, no. Okay. A máme tady nějakého Williama Wrighta, dáme ne, start working. Ne, budem lítat. Koukej, co máme, Maky? Hustý. Okay. Tak uděláme to jednoduše, teď budu lítat já a pak budeš lítat ty. A tak pojď, nasedni. Pojď. Super. Jsme tady spolu. Tak a já mám teda jakoby vody takhle tím letadlem sem a já nevím, jak se teda ovládá letadlo, ale bych si přiznal. Takže to bude trošičku asi jako problém. Nepřiznávej se furt a leď. Pardon. Já jsem z toho vylez. Maky, musíš dát shift. Dobrý, teď můžeš nasednout zase. Super. Mám, jo, nahoru, já mám koukat nahoru a tím letím nahoru. Ježišmarja, to je divný. OK, takže tímhletím vším teda máme takhle prolítávat, jo, a tím dostaneme jako potom body, nebo jak to máme jako chápat? Nevím, možná teďka to je třeba jenom tréninkový. Je to možný? Hele, uvidíme. Tak či tak za sebou máme, když tak se koukneš Maky dozadu. Koukám nějakýho týpka. Právě mi přijde, jako kdybychom ho jako vezli. Někam vezli. Nějakým tím soukromým tryskáčem. Mhm. Počkej, jak mám teďko jako jít dolů? Mám jako koukat dolů? Ne. Shift dávat nebudu, protože už to vím, že bych zase vyskočil. Asi koukáš, když koukáš dolů, tak letíš dolů. Jo, já koukám právě dolů. No tak letíš dolů. A nebo stačí pustit, nemusím lítat. No nebo. Tak, teďko počkej, pustím. Vždycky jaký divný, když se teda zastavím, jako jo, že prostě to už by rovnou člověk řekl, že teda to letadlo poletí úplně komplet střemhlav dolů, ne? A ono jako, jak si, tohoto je Minecraft, to takhle nefunguje. Tak, dolů prosím tě leď dolů, dobrý, támhle. Ale zajímavý, jak tady prší. Viď? Já mám zrovna to nejhorší počasí, co můžu mít. Johle, my jsme zrovna přilítli na to nejhorší, víš co myslím, to je zrovna to hliněný. Jaha. Vesnický. OK, ale dostali jsme za to 31 coinů a 2 vady. Takže to vidím tak, že Maky teďko, jo, už se to spavnulo. Teďko tentokrát si to teda vezmeš na paškal ty, takže máš tamhle letadlo, já poletím s tebou, jo. OK, jakže se řídím? Normálně, jenom dopředu a nahoru a dolů koukej. To bude zajímavý tohleto. Ježišmaj. Ale zatím jako v pohodě. Je. Co? Jak, dobrý? Jakoby když jsi spolu jezdec, tak no. Nejedeš tak rychle, nebo nepřijde ti to, že to je tak rychlý. Náhodou mi zde teďko přijdeš, to je strašně tak rychlý. Je možný, že máš rychlejší letadlo, když je to jedno a to samý teda, co si budem. Ale nevím, mě to teda přijde daleko rychlejší, než jsem teda letěl já předtím. Což je trošku takový jako podivnější teda, no. Ale tak my jsme se asi očividně vrátili zpátky. No, my jsme na tom vojenským zase, viď? No. A zase, ty jsi za to dostala víc jak já? Ty máš lepší hodnocení? Ty zmetku. No vidíš. Jak si to jako představuješ? Normálně. Jo, a já vím proč, ty jsi měla easy route. A já měl taky easy route, tak nic. A to jsem měl hodnocení OK a Maky měla great. To není fair tohleto. Hele, nechceš letět helikoptérou? Můžem to zkusit. Chceš letět ty? Ne. Jo, OK, tak je to samý, prostě vyletíš nahoru a pak jim jdeš do strany takhle. Ne, protože jezdíme tímhletím, je to mnohem rychlejší. Viď? A to bychom si museli pocítit nějaký místo, kde bychom tu helikoptéru mohli mít, viď? Mm. Je, Maky, kam letíš teďko s tou helikoptérou? Vole, tak jsem měla vidět, že jsi vystoupil. Pojď, použijem ještě letadlo, ještě budeme dneska lítat. Musíme se hlavně dostat na to letiště. Že ty jsi to tam dala, ona se sekla. Aha,
Ale nevadí. Musíme se dneska dostat ještě i na to letiště obří, jo, aby jsme teda mohli nějak jako pokračovat. Takže já teďko teda zkusím překonat Maki rekord, jo. I když si myslím, že se mi to asi jako nepodaří, protože... Už si bral švih jednu, no, tak právě. Už ryb. Už ryb, jo. No prostě jsem lepší, no. Maki je lepší letec. Cože? No vidíš, jsem... druhej, no Vendo, tak ty jsi úplně marnej. Já ti dám, že jsem marnej, můžu já za to, že letadlo to nezachytí. Tak řídíš to snad ty, ne? To je jedno. Jo, to je jedno. To nic neznamená. Tě, jako to letadlo je retardovaný. Mhm. Jo, to je to nejdůležitější, co musíme říct. Ale jsem teďko v pohodě, třeba tě ještě stíhám, třeba budu mít to hodnocení great taky. Jo, mhm. A pak, tak ne. No, spíš ne, Vendo. Magi! No to je hnusný. No. Dobře, tudy, hele, počkej, že bych to stíhal. Hele. Že by. A... Jej do hajzlu, mám zas OK. To není vtipný tohle. Ah, dobře, tak OK, v tom případě. My se tentokrát teda dostaneme, přemýšlím kam. Nebo Maki, dáš mi ještě jednu možnost, že bych to já dal na to great? No jasný. Dobře, tak to teda ještě zkusíme jednou. Mně tak napadlo totiž, že bych to ještě zkusil jednou. Pak si vezmeme helikoptéru a půjdeme trošičku tady obletět tady tu celé město a tím pádem... Je, Maki. Můžeš nasednout. Je. Ještě ne. Ne. Teď můžeš, dobrý. Teďka... Letíme. No, super. Ty tam nejseš, aha? Já tam nejsem. Aha, já myslím, že jo. No teďka už to great nebudeš mít, jo? Nebudu, no, prostě normálka, já už jsem se zvyknul. Tak, dobrý. OK, no, takže vezmeme helikoptéru a že bychom šli se podívat tamhle, tam je totiž taková hora, mně přijde tady ve prostřed toho města. Jo, vidím. Ježíš má tak, ale... Co jsi to prošli, že vem jo? To! A ty jsi fakt hrozný, jeli to. Ježíš Maria, prostě ono to nechce sbírat ty checkpointy. Ne, jsi úplně pidlo, okay. Ne, já za to nemůžu, prostě nechci to sbírat checkpointy, ono je to špatné. Já za to nemůžu. Můžeš. Ne, tak tudy, dolů, hezky, tudy, děkuju. A přistání, třeba budu mít great ještě. Mám great? Ne, máš good. Ne, já mám great? Ne, máš good. Maki mě napsal great, ale. Tak já vidím good. To je divný, já mám fakt great. Ale perdlajs, máš good. Maki, fakt jako já to tady mám, tak se nehádej se mnou. Půjdu. Já vím, že nechceš jako abych to měl, ale prostě mám to. Maki? No. Ježišmere, tak proč o tam to ty vole furt vylejzáš? Já jsem tam dnes nevylezl. Můžu já za to? Jo. Jak? Chceš pomalej. Ne. Jinak právě jsem chtěl zjistit, co je tohleto, prosím tě. To je nějaká parkour lezecká stěna? Vidíš to před náma? Třeba jo. Chceš to vyzkoušet? Ne. Radši ne, viď. A tady... Mě by si vysadil už nahoře a pak by si to dal ty. Ne. Ale co je tohle to tady za tu lokaci? Nevím, hele, další helikoptéra. Chceš jí? Jo. Tak si vám. Tak, OK. Tak doletíme, nebo poletíš za mnou? Na to velké letiště? Jo. Dobře, tak musíme teda do města, což je tady doprava, teda za náma. Tak tam teda hezky doletíme a půjdeme teda dneska lítat ještě pořádně. Já tě nevidím, jo, třeba. Ty mě nevidíš? Já tě nevidím. Jak to, že mě nevidíš? No, nevidím. A jsi u toho baráku, co jsme byli? No, jsem furt tam, kde jsem vzala helikoptéru. Jo, jsi tady, tak pojď za mnou. Ale já tě nevidím. Jsem za tebou. Tak to já nevím, že jo, ty letíš nějak divně. Jak divně, furt jedu jedný a ty samým směrem. Ne, asi jsi byl pode mnou, víš, tak já tě neviděla. Je, já dal shift. Makoušek spadl z velké výšky. No dobře, tak já tam teda doletím a Makinu portnu, to bude nejjednodušší. Tak jo, jsme tady, konečně. Máme tady dokonce černou luxusní helikoptéru, koukej. Černozlatou. To vypadá velmi pěkně. OK, takže mám tady ta týpka, Shirleyho Rumaka, divný jméno. Ano. Dáme start working, máme zase jedno a to samý letadlo teda. Což je teda velká škoda, já jsem třeba očekával nějaký takovýto obří, když budeme jakoby na tomhletom letišti. Ale uvidíme, tentokrát si myslím, že jako budeme asi letět nějak jako někam jenom a vlastně se vrátíme podle mě, ne? Protože... Vrátíme se, já jsem si taky myslím, že se vrátím zpátky, anebo tady vypadá, ne, to jsem jenom načítaj čanky. Ne, jako nevím, kam jinam bych právě jako měli doletět, no, protože žádný jiný možná letiště už není. Možná celý ostrov. To je možný, no. Zatím teda jako letím jenom rovně, jo, takže těžko říct v tomhletom. A teďko, kdyby si tady najednou z ničeho nic vygeneroval nějaký jiný ostrov. To by bylo hustý.
Viď, třeba úplně nějaký další město. No, třeba jako kam na mapu, ne, tak oblítáváme celý město, jak říkáš ty. Celý ostrov. Co? Celý ostrov. Jo, právě koukám na tu mapu a prostě oblítáváme to a... Prostě se pak podle mě... Ne, my jsme tady, hele. Ne, my jsme se vrátili zpátky sem teda. No, mám great. A bylo to, to byla normal difficulty. Aha. Zajímavý, protože to je fakt jako všechno, jo. Chceš ještě ty? No jasně, chci taky prachy. Dobře, tak jo, tak pojedeme tím pádem asi nejspíš Port Airway. Jo, tak my letíme tentokrát teda zpátky do toho, na to velký letiště. Jo, jo. Letíme na to velký letiště teďko. Okay. Takže nás tam Maki hezky dovez. Musíš to zvládnout na čas, musíš mít... Yeah. Dobře, máš stejný problém jako já. Ne, ty jsi měl mnohem horší. Ale máš to stejný. Nemám, jo, měl jsi to jo. Horší. Proč horší? No, protože to by se to stalo několikrát. A co, to je jedno. Mně to nějak jako jde furt nahoru a jako to letadlo tam moc nestíhá. Nezvládá to, chudá. Nemůžeš mi říct, ty vole, kam jedeme jako do mraku? Já nevím. Je to teda zajímavý takováhle cesta tohoto. Jako furt vejš a vejš, viď? No. To by spíš byla dobrá ta helikoptéra na to. No, jo. Jak já se podívám za náma, teda je týpek, který tam teda jako asi čeká na to, než ho odvezem někam. Zajímavý je, že teda vypadá furt stejně, jo, pro info, jo. Zajímavý, že furt neustále se jako portuje na určitý letiště, no. Nám se jakoby to letadlo furt... portuje? To. No jasný. Jasně, no. OK, já si teda mezi tím, než teda doletíme, já si teda předělám aspoň teda coiny na ty bankovky. Protože to se prostě hodí, to chceš, mít na ty bankovky. Tak, super, mám 63 bankovek, dobrý. A dobrý, no, tak dneska jsme teda měli prostě letadlový den, jo, prostě. Asi to tady i zároveň ukončíme po tomhletom, viď? Asi jo. Schválně. Dojď tam, jaký budeš mi hodnocení? Great, velká škoda. Je, já jsem přišla i o tam ty prachy. Ty jsi dostala peníze? Jo, dostala, ale předtím, že jsem měla prachy. Aha, já dostala taky peníze teďko. Zajímavý. Takže jak pojď závěr, jak líbilo, hoďte určitě like a my se příště uvidíme teda u nějakého toho finálního dílu tady z této mapy a pořídíme si teda snad nějaký zvířata a doděláme prostě náš barák. Takže se zatím mějte, zatím čus. Čus.